tak mi napadlo, co si zkusit na den být úplně jiným člověkem. Pamatujete ještě na video, kdy jsme s Lukefrem jeli za Evžu, aby mi změnila vzhled a napálili pár kamarádů, či dokonce některé z vás, a poté vyrazili na Danův maturák? Video sklidilo neskutečný úspěch, za který moc děkuji, a tak jsme si řekli, že to posuneme zase o level dál. Já za chvíli vyrážím a ještě jsem teď ráno scháněla barevné čočky, nový boty, lak a nalepovací nehty. Jsem říkala, že to posuneme o level výš. A vyrážím na vlak z Prahy za Evžou, přičemž Lukefry se přidá v Olomouci. Ještě večer, co jsme přijeli, jsme se pustili do vybírání paruky a umělých nehtů. Tak to bude masakr. A nejenže máme v plánu pohybovat se celou dobu inkognito na youtuberingu, tak jsem taky mému druhému já, křikněme jí Jenny, vytvořila Instagram profil, u kterého jsme se snažili, aby vypadal co nejvíc reálně. Kurňa! Don't judge mě. To je tak křečovitý. To bude špatný. Já ten profil už teď miluju. Tak jsme tak jsme prosím pěkně stali ve 4 a právě 5. Jen takový sto sekundy a doufáme, že to stihneme. 8 nám jede bus. Jo, už se ti dala to hezky. A já jsem na mě nedýchala, já jsem úplně byla tak nervo, ať se to nepost... Bože. To je skvělý. Mně se stávalo celá v pohodě, až jsem překvapená. No, mě úplně ne, ale... Takový to, když usneš u filmu a probudíš se a ještě si jdeš čistit zuby, jak přesně takhle bylo moje ráno. A zatímco já byla kompletní opak mě samotné, museli jsme vytvořit i jinou osobu z Lukáše, kdy první nápad byl udělat z něho postaršího otce, což by bylo sakra těžký, a měli jsme málo času, tak jsme Lukefryho oblíkli naprosto rozdílně, než normálně chodí, a zakryl mu většinu obličeje. Jedna opět z nejtěžších věcí, hrát stydlivou tak moc, že nemluvím, a tvářit se takto arrogantně a povýšeně, že bych si sama sobě dala dělo. Protože bych úsměvem byla jasná. Zčekovali jsme program, vystály se nějaké fronty, koupili bubble tea, fotili se s youtubery a musery, v takovém barevném nepoměru. Podepsali jsme se Kovimu na zeď zpráv a tak podobně. Potom, co jsme to lidem řekli, byly reakce opravdu různý. Od Martina Roty, který sice přiznal, že mu to chvíli trvalo, ale poznal mě. Samozřejmě, že ne. Od kluku, kde Cancer a opět Oli, stejně jako v minulém videu, mě poznali během sekundy. Zatímco Peca s Handysem to ještě nějakou dobu zpracovávali. Či Citronovo, Rostomilé, aha. Až po lidi, u kterých byla reakce šokující. Poté to došlo Davidovi. A celou situaci vygradoval Lukáš. Čau. Ty vole! Hej, dobře! Dobře! Pěkně! Pěkně, pěkně! Pěkně! Ale přišlo, že já si prostě rysy znám, že já ty rysy znám a že prostě jsem mi povědomil. Ale to jsem i na to říkal, že... Že ty rysy. Že jako si řekne, že tu jsem nikde viděl. Ano, jo, ano, jo, tu počkej, jsem někde, odkud jí znám. Jo.
To chtělo malinko přemlouvání, ale povedlo se. Okay. Jesus. Pak jsme si ještě opravdu hezky a rychle popovídali a následně přišel zvrat. Mám ještě 3 poslední reakce naživo, přičemž 2 z nich jsou totální faily. Jeden, kdy mě holčina poznala. To lidi už je 30 prokliků. Každopádně pokud to sleduješ, byla si strašně moc skvělá a milá a děkuji, že jsi to neřekla. A když jsem se ptala, prý mě poznala kvůli hlasu, asi jsem zrovna volala na kluky. A druhý, když jsme viděli Vláďu, jak pravděpodobně asi spěchal na program, takže jsem to rychle jenom aspoň zkusila. A on pronesl něco do stylu dobrý vlasy, hezký make-up, dobrý styl. Něco do tohohle stylu. A můj mozek si to přebral, jakože mě poznal. Tudíž jsem za sebe, jako Natila, když se s Vláďou známe, zakřičela něco do stylu kriple a hodila po něm fixu. Jakmile mi došlo, že mě nepoznal a udělala jsem to z pozice Jenny jako faninky, tak za prvý si musel říct, co to bylo za dementa. A za druhý jsem se extrémně styděla. Takže pokud se to Vláďu k tobě dostane, fakt sorry. Počkej, cože, to já? Zajímě to ještě jednoho po 2 hodin. Cože, to se nestalo, tak to se nám zdrhá. Blížila se 4. hodina a nám s Lukefrem autogramiáda a měli jsme něco pod hodinu dát se dokupy. What the fuck happened? A už jsem říkala, že má Jenny TikTok? Tam lidé oproti Instagramu podezření měli, ale spíš takové to do stylu blondětá Natila, jsi strašně podobná Natile. Natilo? Každopádně po vydání tohoto videa profil jak na Instagramu, tak na TikToku do pár dní smažu, protože už by to postrádalo význam. Z falešného Instagramu jsem poté ještě napsala pár lidem, především Vidrajlovi. Nedovedete si představit, jak mě Adam v tu chvíli vytočil, protože mě štvalo, že mě neodepisuje a nedokázal jsem se vcítit do toho, že neodepisuje prostě cizí holce. Zvlášť, když třeba Danovi odepsal během sekundy. A já jen... Adam je aktivní! Já jdu napsat, ale mu věci nejde fotný. Můj body. On mu odepsal během sekundy! No a pak se ze mě stalo přesně takový ten člověk, kterého by si asi každý zablokoval, takže jestli si to Adame nějak zaznamenal, zajímá mě tvoje reakce. Představ si, že ti píše Borka celou dobu, že si chce zahrát příštím klipu, pak se z ní změní 13-letá, která posílá smajlíky, spamuje ho a ti odepíše a jestli tam je a že halo? A najednou přes čichna nechci si zahrát Fortnite. Tak jo, moc děkuji všem youtuberům a muserům, kteří se na tomhle videu podíleli. Doufám, že nemáte v plánu mi to někdy vrátit. Extrémně moc děkuji Evžu za neskutečnou práci a pokud ještě nesledujete, určitě se mrkněte. Vlastně všechny, koho tady zmíním, tak budu najít ten odkaz dole v popisku. Tež právě děkuji moc Macinovi, který nám dělal tajné záběry, přičemž u youtuberů, aby si nevšimli, že někdo tajně točí, bylo sakra těžký. A děkuji moc Lukášovi, že do něčeho takového se mnou šel. Po dlouhé době jsem zažila akci opět jako fanoušek a bylo to něco neskutečného. To, jak se ke mně youtubeři a muzeři strašně pěkně chovali,
To mi ve výsledku udělalo úplně největší radost. Já doufám, že se video líbilo a že pobavilo. Luky mu ještě napsala jedna holčina skvělou myšlenku do directu, která mě zprvu vůbec nenapadla a moc jí za to děkuji. Nemyslím si, že všichni si teď přestaneme dělat nějaký dojmy na lidi podle vzhledu a oblečení, protože dokud na nás ten člověk nepromluví, je to zatím jediná věc, díky které si vytváříme či nevytváříme sympatie, ale je důležité si uvědomit, abychom z toho nedělali hned silný předsudek, který by potom mohl ovlivnit celkové seznámení či interakci s tím člověkem. Tak jo, to je tedy opravdu vše. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čau, čau!